Dnešního hosta radiožurnálu jsem si vyhlédla v dokumentu České televize Péče o duši. Jan Běhounek je manažer kvality Bohnické nemocnice a taky psychiatrická zdravotní sestra. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Je to termínus technikus zdravotní sestra, i když jste chlap? Je to zdravotní sestra, psychiatrická sestra a dlouhou dobu opravdu neexistoval mužský ekvivalent, respektive používalo se slovo ošetřovatel, když už si někdo nechtěl nechat říkat sestra, ale to vlastně není ta stejná profese, je to trochu jiná, jiná, jiná role. Současná legislativa už připouští označení bratr, ale já jsem tak nějak vyrůstal v období, kdy mi bylo říkáno sestra a rád u toho zůstávám. Takže a je to v pořádku, neurazí vás to, je to prostě termín, který mm -hmm. Víte když se řekne ošetřovatel v Bohnicích, tak já si představím dvoumetrového chlapa se strašlivými bicepsy a v bílém pláště. Jsem mimo? Tak řekl bych tak jako napůl, jo? protože ošetřovatelé jsou i ženy, to je další unikát, ale samozřejmě, že jsou to, jsou to lidé, kteří pracují s lidmi a někdy ta tělesná konstituce je na místě a někdy Nutná není, a někdy ošetřovatel o tělesné konstituci, kterou jste zmínila, zastává úplně perfektní roli v komunikaci a vůbec té tělesné konstituce vůbec nemusí nějak využít. Uh -huh. Já jsem pochopila, že jste v 18 letech přišel do Bohnic jen tak, v úvozovkách, na brigádu. Je to přesně tak, je to přesně tak. Tehdy jsem studoval fotografickou školu a. Příliš jsem se tomu nevěnoval, tomu studiu, a tak nějak někde ve třetím ročníku a jsem dospěl k závěru, že bude potřeba přerušit a zahájit ten třetí ročník znova. Vstoupil jsem na půdu psychiatrické nemocnice, tehdy ještě léčebny, s tím, že si tam odpracuju dva měsíce brigády a budu pokračovat to, co jsem původně chtěl. No, a všechno se to vyvinulo jinak. Kam jste přišel jako první? Na které oddělení? Bylo to na oddělení gerontopsychiatrické, na oddělení, kde jsme se starali o dědečky, o pány ve věku 65 a výše let. Co bych tam tak před kolika 20 lety viděl? To už bude nějaký 26 roku. No, já jsem absolutně netušil, do čeho jdu. Čili pro mě cokoliv, co jsem tam viděl, bylo něco, co jsem považoval za normální způsob práce, tak to má asi být. Já jsem byl zdravotnictvím absolutně nepolíbený, netušil jsem vůbec nic, co mě tam čeká a prostě potkával jsem stařečky, kteří byli Různě nemocný, různě dezorientovaný, různě, a, a různě odkázání na pomoc druhých a, a jen jsem přijímal vlastně ty informace od svých kolegů a tak jsem vlastně vstupoval do toho, hmm. do toho terapeutického procesu. Pro někoho to ale může být šok a uvědomí si, že taková práce není pro něj. Vy jste hmm. tam zůstal přes 25 let <laughs> už, to znamená, co jste v tom našel? Ono na začátku to bylo taky šok. Na začátku jsem si taky myslel, zvládnu tady ty dva měsíce, vypadnu a budu to mít za sebou, ale pak tak myslím si, že asi hodně ovlivnilo to, že jsem tam měl poměrně solidní kolegy, se kterými jsem dobře vycházel. Ten tým, který jsme tam měli, byl tak jako dobře postavený a tak mi tam jako mezi těmi lidmi bylo dobře. jo. A samozřejmě ta péče o ty dědečky představovala různé šokující situace, se kterými jsem se ale relativně rychle vyrovnal. A, a, a pak už mi přišlo jako vlastně docela dobrý v těch bohnicích zůstat a začal jsem uvažovat o tom, že tedy by stálo za to si taky zvyšit teda vzdělání, když už chci pracovat ve zdravotnictví a, a nemocnice mi tehdy vyšla hodně vstříc a vlastně mi umožnila doplnit si to vzdělání, udělat tu maturitu, vystudovat tu sestru, pak umožnila mi vysokoškolské vzdělání a vlastně s tím zvyšováním toho vzdělání se i měnila moje role v těch v té nemocnici, takže od toho sanitáře, který tam na začátku měl na starosti hlavně koupání a stlaní postelí a krmení dědečků, jsem prošel různými pozicemi od sestřičky přes staniční sestru, povrchní sestru, až tedy do té pozice manažera kvality a současně jsem procházel různými pracovišti, takže jsem nezůstal jenom na tom gerontopsychiatrickém oddělení, ale pracoval jsem nějakou dobu na akutním psychiatrickém oddělení, několik let jsem pracoval na oddělení následné Péče u pacientů, který vyžadují především rehabilitaci a podobně. A tím, jak se měnilo to prostředí a dynamika, tak to si myslím, že mi hodně pomohlo tomu nevyhořet a udržet se v té nemocnici. Je to čtvrt století, co můj dnešní host Jan Běhounek nastoupil do psychiatrické nemocnice Bohnice? Tehdy se to jmenovalo ještě léčebna. Je v tom nějaký rozdíl? A asi spíš dojmologický. My jsme přijali tu možnost přejmenovat nemocnici na nemocnici, protože je to takový destigmatizační prvek. Hmm. jste říkal, jak jste nastoupil na to oddělení té gerontopsychiatrie a pak jste vlastně pokračoval dál, teď jste zmiňoval ty zdravotní sestry a vrchní sestry a tak dále. Nechtěl jste dospět k tomu, že si ještě uděláte vlastně vysokou školu a stanete se psychiatrem? profesionálem? To je vlastně úplně jiná vzdělávací linka. Tím, že jsem se vydal tou drahou ošetřovatelskou a vlastně prošel jsem těmi roky toho vzdělání na té pozici psychiatrické sestry, kam až jsem dospěl, tak vlastně jsem využil ty roky k tomu, abych pracoval jako sestra, nikoli jako lékař. Kdybych se rozhodl pracovat jako lékař, tak vlastně začínám od píky znova celý ten vzdělávací proces, který trvá 12-13 let, než vlastně lékař může začít skutečně jako samostatně léčit. A vlastně mě bylo vždycky blížší se víc věnovat těm pacientům z pozice té sestry. když přijdu na oddělení gerontopsychiatrie, co mě tam překvapí? Asi skutečně to, jak člověk může vlivem toho duševního onemocnění přijít o jistou formu důstojnosti. A bavíme se, pardon, omlouvám se, o uh, Alzheimeru, o demenci nebo no, o ano. psychických jiných psychických chorobách. V tuto chvíli, pokud já si vzpomínám skutečně na to období, kdy jsem nastupoval na to gerontopsychiatrické oddělení, tak to tedy skutečně byla nejčastěji nějaká forma demence a v nějakém stádiu a to onemocnění tou demencí vlastně způsobuje, že ten člověk přestává vládnout svým tělem, vládnout svojí duší, přestává se orientovat ve světě, ve kterém se nachází, přestává poznávat lidi, které dřív znal a vlastně se ztrácí v tom světě a je čím dál tím víc odkázána na to, aby mu někdo pomohl. Mm -hmm. um, rozumím tomu tak, že manažer kvality Bohnické nemocnice, což vy jste, má také na starost důstojnost pacientů je to nepochybně jeden z důležitých faktorů který mám na starosti a v tom smyslu a řízení Jo, a Manažer kvality nevykonává kvalitu, on se stará o to, aby byla kvalita v nemocnici dobře řízena, a to je formou různých předpisů, ale taky s formou osvětových aktivit, vzdělávacích aktivit a práce s tím personálem. A ano, jistá forma důstojnosti a lidského přístupu sem také patří. V tom dokumentu péče o duši, který myslím dneska nebo zítra bude k vidění, tak tam ležíte na. A lůžku připoután vlastně. To je vlastně způsob, který se používá z jakého důvodu? No, je to jedna z forem omezení pacienta, a který se využívá zejména v situacích, kdy ten člověk svým jednáním, často pod vlivem té duševní poruchy, nějak ohrožuje to své okolí anebo sám sebe. A když mluvím o tom ohrožení, tak je to skutečně hrozba nějakého fyzického násilí a jak říkám, dost často i násilí orientovaného vůči sobě samému. Co si ti lidé třeba dělají? k sami sobě. Hmm, Co jste viděl? Mohou, mohou tlouct hlavou do zdi, rozbíjet si o radiátor. Lidé s nějakým mentálním deficitem, byl jsem svědkem toho, kdy si trhal ušní boltce ten pacient. Někteří se využijou sebe menší příležitosti k tomu, aby se pořezali. Těch způsobů sebe poškození je samozřejmě celá řada a některé z nich jsou motivovány i tím přáním zemřít. Hmm. A vy, když se takhle necháte Přikurtovat, protože tam jsou skutečně kurty na, na, tom, na, na tom lůžku. Tak to děláte proč? Děláte to kvůli ostatním? Děláte to v rámci nějakého vzdělávacího programu? Tak my jsme to na úroveň vzdělávacího programu posunuli, ale ten můj prvotní zážitek vlastně vznikl úplně jiné motivace. My jsme tehdy dostali na oddělení novou sadu takzvaných magnetických kurtů, což byla v té době určitá novinka, předtím se používaly kožené řemeny a podobně. No a my jsme si tehdy jako tým toho oddělení mysleli, že tyhle ty kurty přece nemůžou toho člověka v tom lůžku udržet. No a tak jsme si to prostě zkoušeli, jak to jde nebo nejde. A takže na začátku to bylo spíš o tom dokázat si, že tato novinka nám nepomůže v té práci. Já jsem zjistil, když jsem na tom lůžku byl přikurtován, že teda opravdu se z toho dostat nejde a, a to, co skutečně jakoby posílilo ten můj zážitek bez moci v těch kurtech, aniž by to kdokoliv plánoval, byl ten fórek, který udělal ten můj tehdejší šéf, který přišel ke mně s cévkou na cévkování močového měchýře a řekl mi, tak mě ho kluci podržte, já ho zacévkuju. A já jsem si v ten moment s Hruzou uvědomil, že kdyby chtěli, tak mě prostě zacévkujou a já neudělám vůbec nic. A to je vlastně něco, co já jako stále nosím v hlavě a říkám si, tohle by měli zdravotníci, když už jsou nuceni použít omezovací prostředek, takovýhle nějaký zážitek té bezmoci mít za sebou, aby věděli, jak se vlastně může ten člověk v tom omezení cítit. Jinými slovy, aby se chovali šetrněji, i když to ten člověk v nějakou chvíli potřebuje, jinak by si velmi ublížil. To určitě a současně, aby se pokoušeli hledat i cesty k tomu, jak to udělat, aby k tomu vůbec dojít nemuselo. Jan Běhounek je manažer, manažer kvality bohnické psychiatrické nemocnice, taky psychiatrická sestra, kterou už teď jsem pochopila, asi neděláte? Částí úvazku ano. Jo, já si furt myslím, že mám nějak smyslu plně řídit kvalitu, tak musím vědět, co se v té praxi skutečně děje. A taky se mi mnohem líp vyjednává s lidmi, kteří jsou kolem mě, když oni vědí, že to, co řídím, také vykonávám a tedy vím, jestli to jde nebo nejde dělat. A taky proto, že mi ta práce prostě přišla k srdci. Nechci se jí úplně zbavit. Na kterém oddělení děláte sestru? Jsou to dvě, dva typy oddělení. Je to jednak příjmová kancelář, kde přicházejí pacienti k tomu základnímu prvnímu vyšetření, to než znamená, se rozhodne. Když mě odvezou do psychiatrické nemocnice, mm -hmm. tak skončím u vás. Podstat. Tak se ocitnete ano v přímové kanceláři s největší pravděpodobností, kde vás vyšetří psychiatr a rozhodne o tom, zda ta hospitalizace je nutná nebo není nutná, případně na jakém pracovišti byste měla být hospitalizována. A tam vykonávám tu uh, sesterskou činnost, která na té přímové kanceláři je hodně spíš administrativní. Občas Asistence s vyšetřením krevního tlaku nebo s podáním léků. A částí pracuju na lůžkovém oddělení, akutní psychiatrické oddělení, příjmové oddělení, kam se dostávají ti lidé v nějakém akutním stádiu svého onemocnění. Mm -hmm. Říká se, že to s psychickými onemocněními, onemocněními není lepší za uplynulé dva roky. Potvrdíte to, to, co vidíte vlastně? Potvrdím a dá se konstatovat, že se ten trend spíš zhoršuje. A. Taky se říká, že když se mi třeba dítě začne sebe poškozovat, tak už na dětském oddělení, třeba konkrétně psychiatrické nemocnice v Bohnicích, mi ho nevezmou, protože tam není místo. Hmm, hmm. Obecně dětská psychiatrie je, když bych to tak jako řekl, na ty kapacity, odborníky pedopsychiatrii, na tom vlastně ještě hůř než všeobecná psychiatrie. Psychiatrů je obecně málo a pedopsychiatrů je opoznání ještě méně, takže zajistit kvalitní pedopsychiatrickou péči je v dnešní době téměř nadlidský lidský výkon. Právě pro ty kapacity. Ne, že by to ti lidé neuměli, ale protože ty místa nejsou. Hmm. Co se stane, když mě přivezou s nějakým problémem na příjem do bohnické psychiatrické nemocnice? Hmm. A co, co tak asi bude? Tak v první řadě vás uvidí psychiatr. Psychiatr, který s váma podrobně probere tu situaci, která vedla k tomu, že jste se odstla na tom centrálním příjmu a snaží se s váma hledat to řešení. Toho problému dál. Když shledá, že rozumným výchediskem je hospitalizace, tak se s váma může domluvit na tom přijetí. A většina těch přijetí k nám do nemocnice je na dobrovolné bázi. Jo? Většina těch pacientů přichází s tím, že chce hospitalizovat. Samozřejmě může nastat i situaci, situace, kdy ten náhled toho pacienta vlivem té duševní poruchy není takový. Přesto... Není to střízlivý pohled na věc? Řekněme, a, a ten psychiatr ale vidí, že bez té hospitalizace hrozí, že se tomu člověku něco přihodí nebo něco v jeho okolí a tedy může rozhodnout o takzvané nedobrovolné hospitalizaci, což je institut, ve kterým zapojíme do hry ještě soud, protože ten soud pak musí případ toho pacienta projít a rozhodnout, jestli to rozhodnutí toho psychiatry bylo v souladu se zákonem či nikoliv. No a po tomhle tom vyšetření pak jste přijímána na příslušné pracoviště podle toho, kam, kam, vás ten lékař zařadí. To je zvláštní, když se řekne manažer kvality, tak by si člověk představil nějakého chlapa v továrně, kontroluje ty výrobky a vy se díváte na práci svých kolegů. Máte na starosti simulační vzdělání? Mm -hmm. Kdybyste to měl ve definovat, tak co všechno se tam děje? Mm -hmm. Já bych to možná připodobnil k urgentní medicíně nebo k záchranářům, případně k hasičům. Tohle jsou profese, které svoje zásahy dost často trénují v simulovaných podmínkách, kde zapálí dům, nasimulují autonehodu. A vlastně trénují si ty život zachraňující úkony na figurínách. A, a je pro ně nesmírně důležitý vyzkoušet si tu vzájemnou koordinaci v tom týmu, tu rychlost toho rozhodování, správného rozhodování a následně vlastně vyhodnocení, jak to šlo. No a, a v té psychiatrii a v kontaktu s člověkem, který se nachází v nějakém akutním stádiu toho svého onemocnění, je vlastně. Na ten personál kladený stejný nárok. Dobře se rozhodovat, dobře koordinovat ten tým, dobře komunikovat. Nicméně my tady nemůžeme použít figurínu. My musíme využít někoho, kdo nám stvární toho člověka s duševní poruchou. Takže herci? Takže máme herce, máme amaterské herce, zdravotníky, kteří velmi dobrým způsobem dokážou vlastně v imitaci toho prostředí, ve kterém se ten personál běžně nachází, sehrát nějakou situaci konfliktní situaci, kterou ten tým má právě se pokusit vyřešit prostřednictvím tzv. deeskalačních technik, což je sada komunikačních dovedností, který stojí za to, ale lze je trénovat. Jo? Celá ta situace se zaznamenává na video a když ta situace skončí, tak společně s těmi účastníky i s využitím toho videa celou tu situaci procházíme a identifikujeme si ty klíčové okamžiky. Jak dobře spolu komunikovali, jak dobře komunikovali s tím pacientem, jaký nonverbální věci jim pomáhali, nepomáhali, případně co by příště mohli udělat jinak. To klíčové si najdeme i na tom videu a často se bavíme o tom, co se s nimi dělo co je třeba zrovna rozladilo, co je štvalo. Jo? A, a tohle je něco, co, co prostě vlastně pomáhá těm lidem si vyzkoušet to jednání s člověkem, který se jeví konfliktně v podmínkách, kdy takzvaně jako nic moc neskazí a když skazí, tak je to jenom dobře. Té chyby my využijeme k tomu, abychom si ji dokázali najít, aby až pak přijdou do praxe, pak lépe zvládali, uh, sklidnit tu situaci, uh, tak aby, aby prostě i ten člověk, který vlastně ztrácí kontrolu nad sebou samým, jí zase znovu nabil a ta konfrontace se přeměnila spíš v partnerství a zahemný nějaký dialog. Stalo se někdy vám v práci, že jste musel velmi přemýšlet, abyste tu situaci společně se svými kolegy dostal pod kontrolu, když jste mm -hmm. si říkal, tak tohle už je fakt mimo, tak nevím, mm -hmm. co budu teď dělat. Zpětně. Ano, totiž fígl je v tom, že o tomhle příliš nemůžete přemýšlet. Tohle potřebujete mít v krvi, tu komunikační dovednost, aby byla autentická a skutečně fungovala. Proto ji chceme trénovat v Jasen. tom simulačním vzdělávání, aby si to ty lidi ošáhali. No a co zaskočilo vás? A, ale jinak samozřejmě... A, a, Častěji mě zaskočí, když jsme nějakou situaci třeba z nezvládli tou komunikací a skončilo to třeba tím omezením. Tak jsme se pak jako zpětně třeba s k nimi kolegy bavili o tom, proč to vlastně takhle dopadlo, co, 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 co bylo blbě. Bylo to prostě proto, že... Vpravte mě do konkrétní situace, mm -hmm. protože když se bavíme o omezení, tak nevím, jestli mm -hmm. mě bude jenom někdo držet, nebo jestli dostanu. Vy tomu tak hezky říkáte, já jsem si to tady našla. Už se to nejmenuje svěrací kazajka. Jak se to jmenuje? O, o, ochranný kabátek Ochranu, se tomu dneska říká. No ale tak jako, jo. se dostanu ochranný kabátek. Teď si z toho trošku dělám legraci, ale převším respektu k vaší práci. Ochranný kabátek, sice připouští ho legislativa, ale prakticky se skoro vůbec nepoužívá. To jsou ojedinělý případy. Ale abych se teda vrátil k té situaci, a když se člověk třeba nachází v akutním stádiu mánie, Uhum. A která může být ještě i podbarvená nějakým psychotickým prožíváním, to znamená, jsem přesvědčen, že ta situace nebo ty okolnosti, které jsou, jsou jinak, než jak, jak je to ve skutečnosti. Tak v té manii samozřejmě ten člověk nejvíc naráží na ten problém, že mu nastavujete hranice, který on chce překračovat. A to v něm vyvolává ty návaly vzteku a zloby, protože vy mu najednou v něčem bráníte, jo ten náhled na to, že musíte bránit riskantnímu jednání, který ho může ohrozit, nebo který ho skutečně ohrožuje, ten tam není u toho pacienta. A v ten moment ten člověk jako z té euforické mánie přeskočí do té zlé, hostilní mánie a někdy až do opravdu intenzivní útočné agrese, kdy pak je hodně potřeba co dělat i pro ten personál, aby za prvý nepřišel k újmě na zdraví a za druhý nepoškodil toho pacienta, který zrovna právě útočí. A tohle jste nezvládli v nějakou chvíli. No a taková situace, ona takhle, ona byla zvládnutá v tom smyslu, že se nikomu nic nestalo, jo. Ale to víte, že člověk pak přemýšlí nad tím, jestli jsme to nemohli udělat nějak jinak, jo. Bavíme se o tom simulačním vzdělání u vás v psychiatrické nemocnici v Bohnicích. Říkal jste, jak je to dobré pro vás. Může se stát, že máte zpětnou vazbu v tomto duchu i od vašich vlastně bývalých pacientů třeba, nebo ty lidi už třeba nikdy nevidíte, když se zlepší odcházejí do běžného života už vlastně k tomu zpětné, k té zpětné vazbě v jejich, v době jejich prostě už uzdravení nedojde. Mm -hmm. A je to tak, že skutečně ti pacienti často odcházejí z toho akutního oddělení dřív, než jsou plně vlastně zotavení. Jo. Takže my na tom pracovišti kolikrát ten, ten tu progresi, ten vývoj, to, tu úzdravu nevidíme tak, tak dobře. Jo. A, a, jsou to jedinělý případy, kdy se stalo, že ten po několika měsících ten pacient nás naštívil zpátky na tom udělení a vlastně nám přišel třeba i poděkovat za to, že a omluvit se kolikrát i přestože že nemusel, za to, že nám dal takzvaně zabrat a že to s ním bylo těžký a to je potom hrozně kouzelné když vidíte toho člověka úplně proměněného, projasněného, najednou vidíte, že to je vlastně skutečně člověk a ne, ne běsnící monstrum. No. Hmm. V tom dokumentu jeden z pacientů říká, když si stěžuje blázen, nikdo ho nebere vážně. Jak to v praxi probíhá vlastně, když někdo si stěžuje lékaři na oddělení? Bereme to vážně, samozřejmě, že to vážně bereme a já zároveň za kvalitu samozřejmě musím konstatovat, že stížnostní mechanismus je jeden z hybných faktorů pro řízení kvality. A bereme to vážně, my samozřejmě vždycky i posuzujeme, do jaké míry tu stížnost může ovlivnit to samotné duševní onemocnění. Jsou stížnosti, které jsou skutečně barvitě psychotické, kdy už z toho sdělení cítíte, že ta stížnost je na Pána Boha, na mimozemskou civilizaci, na okolnosti, které vlastně jako skutečně jsou mimo reál. A pak jsou stížnosti, které se dají vyhodnotit jako oprávněné. To, že těm lidem nechutná třeba jídlo, to, že se prostě necítí dobře na tom oddělení, protože je to zastaralá budova, Kolikrát třeba i to, že mají pocit, že s nimi někdo z personálu nejednal hezky a podobně. V každém případě u každé stížnosti vždycky na začátku je nějaká snaha o nalezení smírčího řešení. Mm -hmm. To je podstata všech stížností, které jsou. Takže když si nám kdokoliv stěžuje, tak nejdřív pátráme potom, proč vlastně, co ho vedlo k tomu, aby si stěžoval. A nemůžeme s tím teď zrovna něco udělat, nemůžeme to změnit, než to podstoupíme dalšímu teda procesu stížnostnímu. A ty stížnosti končí u vás, když jste manažer kvality té nemocnice, anebo máte ještě nějakého ombudsmana, který to všechno řeší? A v tuto chvíli vlastně ty stížnosti řídí přímo ředitelství nemocnice. Čili pak, když nezafunguje ta smítší cesta a vyhodnotíme tu stížnost jako stížnost, která patří do té stížnostní agendy, tak ředitelka nemocnice rozhodne o tom, kdo vlastně se bude šetřením té stížnosti v nemocnici zabývat. Jo? podle charakteru té stížnosti, jestli je to na provoz, na léčebnou péči, na ošetřovatelskou péči a tak to předává. Co se týká institutu nemocničního ombudsmana, to je něco, co v současné době budujeme. A domníváme se, že by ani nemělo jít o to o jednoho člověka, protože to vždycky potom zavání nějakou snahou, představ, vytrácí se ta nestranost. Takže my spíš zvažujeme, že by to byl tým lidí, ve kterém by byly třeba zapojeni i lidé se zkušeností, pacienti, kteří prostě vědí, jak to na tom oddělení chodí. Jsou Očasně by tam mohl být právník a manažer kvality a lékař psychiatr. A ti by potom mohli tu stížnostní agendu šetřit a pozice právě toho nemocničního ombudsmana. Vadí vám slovo, blázinec? To slovo jako jako takový mě nějak nevadí. Sám ho kolikrát použiju. Já tak směřu k. K tomu, kde je vlastně ta hranice, když se budeme bavit třeba o stigmatizaci nějakých psychiatrických onemocnění, jestli je to už lepší třeba, když je někdo schizofrenik a tak dále, jestli už se pomalu daří odstraňovat ty, ty bariéry, jestli uh -huh. ti lidé jsou prostě vnímání jako běžní nemocní, anebo jestli je to ještě špatné pořád. Jde to pomalu. Já myslím si, že se to zlepšuje díky různým aktivitám. Jo? Jednou z takových poměrně významných aktivit je iniciativa na rovinu, která hodně usiluje o to, aby právě a povědomí o duševních onemocněních a o duševním zdraví a nějak odbourávalo právě to stigma, který si to sebou přináší. A to stigma dost často právě vyplývá z neporozumění. Lajcká veřejnost dost často duševním nemocím nerozumí, dost často. A je jim člověk s duševní poruchou prezentován jako někdo směšný, někdo, někdo prostě nebezpečný, někdo, někdo, kdo vlastně není jako kdyby člověkem. A, a to samozřejmě zvyšuje to stigma toho duševního onemocnění. A když pak někdo skutečně tu psychiatrickou péči potřebuje, tak kolikrát i díky tomuto stigmatu ji nevyhledá. Jo? A to, to vlastně zhoršuje celou tu situaci, protože pochopitelně bychom mu mohli pomoci, ale on v obavě, aby neměl tu nálepku, tu pomoc pak ani nenajde. No. Nepůjdu půjdu do bohnic, nejsem blázen. Ně, něco v tom smyslu, ano. <laughs> Jsou tady otázky. Petr píše, jestli existuje nějaký test, který by vyhodnotil předběžně v úvozovkách danou osobu jako psychicky způsobilou nebo nespůsobilou. Uh, Otázka k čemu? Testy je to trošku je trošku vágní různé. dotaz, ale... <laughs> Různé testy se v psychiatrii samozřejmě používají větší míru nebo větší váhu pak mají v psychologii, kde se psychologickými testy dá odhalit řada věcí, nicméně furt je to jenom nějaká podporná metoda. Obecně platí, že psychiatr nemá k vyšetření pacienta nic jiného než rozhovor a pozorování. To jsou vlastně dva základní vyšetřovací nástroje psychiatra. To, co ten člověk říká, jak to říká, nebo co třeba neříká, případně co vidím, že dělá nebo nedělá, to nejvíc dokresluje nebo utváří obraz o tom, o jaký, jakou duševní poruchu se může jednat. Je tady další dotaz. Zdravím, mám dotaz ohledně bratra, který byl přijat do psychiatrické léčebny dva dny poté, co chtěl spáchat sebevraždu, nejdřív na záchytku, ze které odešel na revers, poté do léčebny na otevřené oddělení, z kterého odešel udělat to, co chtěl udělat. Kdo pochybil podle vás? Nemůžeme v tuhle chvíli, nedokážu samozřejmě z té situace říct, kdo pochybil. Řeč byla o záchytce, je tedy víc než pravděpodobné, že svoji roli sehrál alkohol, tím nějak ne, ne, nechci jako podceňovat závažnost té situace, a, protože alkohol u lidí s depresí bývá a, přítomen. A, v tuhle chvíli spíše otázkou, jestli se řešila. A, deprese a touha zemřít, anebo jestli se řešila závislost na alkoholu. A od toho se odvíjí pak to rozhodování o dalším postupu. Říká Jan Bihounek, už jsem to zmínila, století jste v Bohnické psychiatrické nemocnici. Co vás v té práci drží? Asi rozmanitost. Rozmanitost, kterou mám právě možnost za ty roky v nemocnici podnikat posledních šest roků se zabývám řízením té kvality a z části úvazku můžu být právě u toho lůžka. Mám příležitost, vzácnou příležitost podílet se na tom projektu rozvoje simulačního vzdělávání v psychiatrii, který mě hodně naplňuje. A to jsou prostě všechno momenty, které mě stále ještě baví a, a, a připadá mi, že ta práce dává smysl, že, že, že mám co ještě jako nabídnout. Tak ať dává smysl i nadále, Jan Běhounek byl mým hostem. Děkuji moc za vaši práci a ať se vám daří. Já děkuji za pozvání. Nashledanou. Lucie je výborná, od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.